Čau, já jsem Stejk a vítám vás u novejch 20 faktů. Když o tom tak přemýšlím, tak skoro v těch 100 dílech jsem asi ještě nikdy neměl zombíky. No a zajímavosti, o čem jiným bychom si dneska měli dát, než o Walking Dead. Pokud máte nápad na nějaký další váš oblíbený seriál, určitě mi ho napište do komentářů a my jdeme na to. Na seriál, kde nehraje zas úplně tolik postav, je to docela zvláštní, ale žádná z postav seriálu se neobjevila v každém díle. Norman Reedus se původně zúčastnil konkurzu pro roli Merlea Dixna. Tu sice nezískal, ale tvůrce zaujal natolik, že pro něj speciálně vytvořili roli Daryla. Na rozdíl od komiksu nebo hry se tady žádná z postav nenakazí škrábnutím, ale pouze kousnutím. V seriálu se dokonce mihne i Johnny Depp, a to konkrétně v 6. sérii ve 12. díle, kdy jeho obličej je na jedný z useknutých hlav. Stejně jako hlavní protagonisté, i logo tohoto seriálu je každou sérii víc rozpadlý jako odraz postupující apokalypsy. Make-up Karlova zraněného oka trvalo maskérům vytvořit více jak 9 hodin. Herec Scott Wilson, Herschel, jednou prozradil, že když se natáčel ve 3. sérii to, jak jeho postava je v bezvědomí, herec dost často během toho natáčení usínal. Celý seriál sponzoruje automobilka Hyundai. Vězení ze 3. série původně vůbec neexistovalo. Filmaři ani žádný nehledali, prostě si ho postavili pro potřeby natáčení. Během obědových pauz mezi natáčeními jedli představitelé zombie, normálně namaskovaný s klasickýma hercema. I zombíci stárnou. Od 3. série maskéři začali maskovat temnějšíma barvama, aby zdůraznili jejich rozklad. V jedné epizodě střílí Meryl Dixon ze střechy budovy v Atlantě, jenže tuhle skutečnost filmaři zapomněli říct lidem, kteří bydli okolo. Ty na ně samozřejmě volali policajty, ale i speciální jednotku SWAT. Nakonec se tvůrci seriálu omluvili a natáčení proběhlo v pohodě. Představitelé chodců museli projít takzvanou zombie školou, kde je učili, jak se mají tvářit a jak mají pomalu chodit. Původní plán filmařů bylo, že tenhle ten seriál měl mít pouze 6 dílů, jenže při odvysílání tvůrci zjistili, že se to lidem tak líbí, tak domluvili, že se budou natáčet i další série. U prvního dílu 7. série filmaři natočili smrt každého hlavního protagonisty, aby zmátla herce a zabránila tak vypuštěním spoilerů. V den, kdy jeden z hlavních protagonistů v seriálu umře, má takzvanou poslední večeři. To znamená, že se všichni tvůrci ten den sejdou, hlavní protagonista si vybere, co bude jíst a všichni spolu povečeřej. Jak zombíci v Atlantě, tak mouchy, které v seriálu lezou po zombíkách, jsou všechny dělaný počítačem. Když se Rick v první sérii schovává do tanku, tak je to úplně ten samej tank, který v jedné epizodě Mistra Beana přejel jeho auto. Melissa Susan McBride prodělala před natáčením rakovinu prsu, proto má v seriálu krátký vlasy. V první řadě seriálu nepadne ani jednou slovo zombie. Postavy používají většinou slovo walkers neboli chodci. Tak jo, já doufám, že se vám těhle z těch 20 faktů líbilo. Pokud tě budu moc rád, když hodíte like, tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je v popisku videa. Tady se můžete mrknout na nějaký další videjka, třeba na týdenní vlog. A mějte se krásně. Ahoj.